Ferny a vítám vás u nového videa. Dneska tady máme teda měsíční chvástačku za červenec. A mám tady teda 5 knížek, které bych vám chtěla ukázat. A předem se tady ještě omluvit. Já jedu na příštích několik týdnů pryč, takže nejspíš nebude žádné video, protože nebudu mít čas. Takže, abyste to věděli, a teď už se dáme do toho. Všech 5 knížek jsem si teda kupovala sama, z toho jedna je z levných knih a 4 jsem si objednávala. Ta první z levných knih jsou Krvavé příběhy z hradu a zámku. A je to kniha, která mě vyšla na 59 korun z levných knih. A já jsem ji teda nečetla, ale jsem z ní úplně nadšená, protože tam jsou jakoby pověsti a nebo příběhy založené na, no znáte to, takové to bílá paní a bezhlavý rytíř a to. A naše jako české hrady a zámky jsou protkané prostě pověstmi a různými říkačkami a povídačkami a tak dále. A tahle knížka se mi hodně líbí. Já jsem na spoustě hradů a zámků byla, a proto se na ní hrozně moc těším, jsem na ní fakt zvědavá. Je tady 36 teda pověstí a oni tady totiž vzadu píšou. Pokud můžeme radit, neotvírejte knihu před usnutím, mohly by se vám pak zdát dosti ošklivé sny. Takže já si od toho jako slibuju a čekám od toho, že to bude parádně strašidelná knížka, takže jsem na ní hodně zvědavá. A pak tady teda mám 4 knížky, které jsem si objednala přes internet. Dvě z nich teda jste viděli v unboxingu, takže to vám ukážu jen tak. Jsou to teda obrázky z moderních československých dějin a poslední dopis od tvé lásky, takže pokud vás zajímá více, tak unboxing číslo 8. A poslední dvě knížky, taky jsem chtěla dělat unboxing, ale pak už jsem se k tomu nějak nedostala, tak jsem si říkala, že vám to ukážu v lákačce. A já jsem totiž objevila českou autorku, která se jmenuje Pavla Smetanová a ona teda pochází z Čech a žije na Korfu, což je řecký ostrov, vzala si tedy Řeka, má s ním děti a tady je právě napsané, že pracuje jako průvodkyně, to znamená na tom Korfu, jako průvodkyně českých turistů, píše knihy, články a taky dělá v českém rozhlase, české televizi, takže ona toho dělá jako hodně a píše tedy knihy o tom Korfu. Nevím, jak dlouho tam žije, to jsem se tady nějak nedočetla, ale víte, když někde žijete delší dobu, tak se jako s tím tak nějak zžijete, víte prostě, jak to tam chodí, zjistíte politickou situaci, hospodářskou situaci, ekonomickou a tohle všechno. A ona právě o tom píše tyhle knihy. A já jsem se teda objednala dvě. První je teda Pod Cyprišem se sklenkou Ouza a jiné příběhy. Ouzo je tedy tradiční řecký alkohol, my jsme si ho z Kréty přivezli a ono to má takovou specifickou výraznou chuť a to sice to, že to chutná jako lékořice. Ale prý se z toho dělají hrozně dobré drinky, tak nevím. Tohle jsou tedy povídky z toho Korfu. Ty povídky jsou hrozně krátké, když se podíváte, tak jedna má třeba jednu stránku, některá ani ne. Jsou tu teda povídky z Korfu, z příběhy z té její rodiny, s jeho manželem a tak dále. A další je Řecká ruleta, což jsou příběhy lidí v nejisté době a tahle knížka by měla být tedy hlavně o té situaci na Korfu a vlastně v celém Řecku, protože Korfu spadá pod Řecko, že jo? Takže asi tam jako jsou stejný, jako stejný režim, stejná hospodářství a tak dále. Takže na to jsem zvědavá. Takže tam hlavně, co se týká i historie, proč to tam mají teď tak, jak to tam mají, to je vázáno vlastně na historii a to se dozvídáme. No a vzadu tady teda jsou další knížky, které ona napsala. Ona napsala strašně hodně knížek o tom Korfu, protože asi tam žije teda hodně dlouho.
protože mohla vlastně proniknout do hlouby toho ostrova. Takže to jsou dvě knížky, mě osobně se více líbí to Ouzo, ale ta řecká ruleta bude asi zajímavější. Navíc ty knížky jsou hrozně tenoučké, no ale to jako dělané a jsou hrozně hezky barevně udělané a v knihovničce vypadají fakt jako skvěle. Tak a napište mi, co z toho jste četli, co se vám líbilo, jestli znáte tuhle tu autorku, anebo třeba popřípadně nějakého jiného autora, autorku, který by psal o Řecku, o Korfu, o Krétě, tak mi dejte vědět. A já se na vás těším s dalším videem. Ahoj!